sloužit, Pane. A tak prosím, Pane, já se skláním před tvojí velikosti, Pane. Chci se ponížit, Pane, aby tebe se vyvyšil, Pane. Protože jenom ty jsi hodný vyvyšení, Pane. Prosím, Pane, jednej skrze mě, Pane. Mluv skrze mě, Pane. Napomeň skrze mě, Pane. Uzdrav, Pane. Aleluja. Děkujeme ti, Pane, za to, že ty jsi nás promážil, Pane. Ne, ale my, Pane, ale ty jsi nás promážil, Pane. Aleluja. Děkujeme za tvoji milost, Pane. Že jsme tě mohli poznat, Ježíši. Aleluja. Pane, víme, že ničím jsme si to nezasloužili, Pane. Ale tvoje milost přišla do našich životů, Pane. Ne, my jsme tě vybrali, ale ty jsi vyvolil nás, Pane. Aleluja, my ti za to děkujeme, Pane. A tak prosím, Pane, otevři naše uši, Pane. Otevři naše srdce slovo přijetí, Pane. Ty, aby jsme rozuměli, co ty dneska k nám chce říct, Pane. Prosím, Pane. Ty, Pane, abych nemluvil já, Pane, ale abych mluvil ty, Pane. Prosím, Pane. Já ti děkuju za tvoje milost, Pane. Protože jenom tvoje milost to udělala, že tady stojí, Pane. A já ti za to chválím, Pane. Já ti za to vyvyšuju, Pane Ježíši. Haleluja. Děkuju ti, Pane. Ve jménu Ježíš Kristus. Amen. Amen. Haleluja. Já jsem vás chtěl poprosit, jestli bychom mohli do Bible, projďte na počku tému a máme do Bible, prosím, je to Jeremiáš 1. kapitola, Jeremiáš 1. kapitola, 4. a 5. verš. Jeremiáš 1. kapitola, 4. a 5. verš. Dobře, tak řekněte amen. Amen. Haleluja. Může to zvládnout do přečíst, jestli bych mohl poprosit tady bratra Milana nebo Ondřej, jestli někdo... Hoďte si minci. Po slovensky lepší. Ja kan afterkänna honom. Så bra program, det kan man det pravidelně. Takto mi zaznelo slovo Hospodu. Skoro ako som ťa utvoril v živote matky, poznal som ťa, skoro ako si vyšiel z lona matky, posvetil som ťa. Učil som ťa národom za proroka. Amen. Haleluja. Tohleto slovo se mi dotklo a je to slovo povzbuzení. Jak ze začátku jsem to čet, jsem se mohl, Pane, přijít a drž mě nebo snad odpadnu z Boha. Je to něco nádherné, když Pán píše, dřív než jsem tě vytvořil, v životě své matky poznal jsem. Haleluja. Ještě jsme ani nevěděli, že přijdeme Pánu, ještě jsme ani nevěděli, že budeme žít a Pán nás poznal. Haleluja. My někoho, třeba někoho toužíme poznat a když ho uvidíme, tak mu řekneme, konečně tě poznávám, bratře, sestro. Ale vemte si to, že Pán, ještě než jsme se narodili, on už tě znal, bratře a sestro. On už tě znal, bratře. On už tě znal, sestro. A on věděl, že dneska přijdeš. On věděl, že budeš chválit jméno Ježíš. Oh, amen. Haleluja. Ale ne to, že on tě jenom znal. Tady píše Pán, že dříve než jsi vyšel z luna matky, on tě posvětil. On ti dal víru. On ti dal víru v pravdu. To je něco nádherného. On do tebe vložil něco. Jeho bylo málo, že by tě znal. On do tebe vložil víru, aby si ty věřil. Aby si nechodil tak, jak jsme chodili, než jsme nepoznali Pána. Ale Pán si viděl, Pán má svůj čas na každého z nás. A náš Pán řekl, ten čas, co jsme vyznali Pána, co jsme mu řekli, Pane, přijď do mého života
to byl tvůj a můj čas. Amen. A Pán tady to věděl, že tady to uděláme. Proč? Protože on nám to dal za života. On nám řekl, já jsem tě posvětil vírou. Ty budeš věřit, ty ke mně přijdeš. Protože mi na tebe záleží. Haleluja. Haleluja, něco nádherného. Chvála Pánu. Vemte si, že Pán píše, on tě naplnil pravdu. Když jsme začali, ještě jsme nežili s Pánem, každý říkal, já věřím Boha. Já věřím Boha. Každý katolik, moje babička věřila, moje máma věřila Bohu. Ale nebyla to pravda, nebyla to živá pravda Ježíše Krista. Amen. My dneska můžeme říct, chvála Pánu, Pane, děkuji ti za milost. Protože jsem poznal tvoji pravdu, kterou ty jsi mi vzal, kterou ty jsi mi dal, než jsem se narodil. A tady to Pán pro nás udělal. On nás posvětil v pravdě, aby dneska my jsme věděli, o čem Pán mluví k nám. Aby jsme nebyli pro lidi blázni, protože my věříme, všechno, co děláme na základě víry. Jaký víry? Tu, co nám Pán dal do srdce. Haleluja. Haleluja. Nás něco nádherného. Teď si vemte, takže víme, že Pán nám dal víru, Pán nám dal poznat pravdu, ale co tím zamýšlel? Proč nás zachránil, ještě než jsme vyšli z matky Luna? Proč nám dal vítězství? Proč? Protože chtěl, aby jsme mu sloužili. On nás povolal k něčemu. On nás povolal k nějaké službě. On nás povolal, aby jsme jemu sloužili. Ale ne tak jako otroci, ale jenom proto, že ho milujeme. Haleluja. On nám tady to dal všechno, aby on si to použil. Protože víme dobře, že ať se děje cokoliv a dáme to Ježíši, on to otočí, aby to udělalo dobře nám. Protože jsme jeho děti. Amen, haleluja. Co bude dělat ten zlej? Bude na vás tlačit, bude dávat problémy. Ale když zavoláme Ježíši, pomoz mi, on to otočí, aby se to obrátilo tobě dobře. Tohleto. On nás kvůli tady tomu povolal, aby jsme poznali, jaký on je mocný. Aby jsme věděli, že máme v něj operu, když přijde někdo, když přijde problém. On ti říká Ježíši, on ti říká synu, dcero, pojď ke mně. Já jsem ti dal tu víru, já jsem ti dal tu pravdu. Pojď ke mně, protože já tě chci zachránit. Není si mi lhostejný. Chci tě pozbudit, sestro, bratře. Není si Bohu lhostejný. Jsi pro Boha cený. Bratře, jsi pro Boha cený. Sestro, jsi pro Boha cena. Haleluja. Haleluja. Protože kdybyste nebyli cený pro Boha, na co by nám to Bůh dal? Na co? Jenže my jsme ty vyvolení. Bůh si nás vyvolil. Pro jeho lásku. Pro jeho lásku Pán šel na kříž. Za naše hříchy. Pán neudělal nic. On jenom chtěl naplnit to, co Bůh zaslíbil. Že přijde, že nás zachrání. A že dneska budeme vzývat jméno Ježíš. Oh, haleluja. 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 Takže chci tě pozbudit, bratře, sestro, že není si lhostejná, si u Boha cena, proto tě Bůh povolává do nějaké služby. Já nevím, jaký má Bůh s tebou záměr, ale vím, že Bůh tě neodložil jako nástroj. On si tě chce použít. Proto nás povolal, proto nám zachránil život. Ne, aby jsme tady chodili, ale aby si nás Pán použil. Haleluja. Když jsem poprvé zjistil, co je to Pán poslal služebníka ke mně, a říkám, proč ty jdeš za mnou, když tady máš tolik lidí? A on říká, víš, Jardo, já nejdu za tebou, to nejdu já, to Pán jde za tebou. Amen. Haleluja. A proč ti říkám, bratře, sestro, ne já tady kážu, Pán tobě káže. Pán chce, aby jsi uvědomil, že jsi pro Boha cena. Pán chce, aby jsi uvědomil, že jsi pro Boha cený.
Halleluja. Chvála Pánu. O, halleluja. Takže ona nějak, my jsme dostali zadarmo, tak máme dávat zadarmo. Jestliže jsme dostali povzbuzovat zadarmo, máme i my povzbuzovat zadarmo. Jestliže nám bylo kázáno evangelium, my máme jít ven a máme kázat evangelium. To je naše služba na tomto světě. Pán říká, jak chci, abyste vyprázdnili peklo a naplnili Boží království. Halleluja. To je naše práce tady na tom světě. Halleluja. Děkuju. Halleluja. Duch svatý, amen. Halleluja. Protože když mluví Pán, nemůžeme jen tak sedět, nemůžeme jen tak koukat, musí to sami něco dělat. Halleluja. A já hodím ve jménu Ježíša. Oh, halleluja. Halleluja. Je to duch, není to člověk se nemůže sám zapálit. Jen aby se to nestalo. Ale Duch svatý může, ten může zapálit. Oh, halleluja. On má oheň ducha k požehnání. Oh, halleluja. Chvála Pánu. Ježi, můžeme ještě do svatého slova, do Bible. Najděte si prosím druhý list Tesaloničanů, po slovensky, Tesalonický. Druhý list Tesalonický. Halleluja. 13 a 14 verš. Druhý Tesalonickým 13 a 14. Halleluja. 13 a 14. Druhý Tesalonickým 13 a 14 verš. Můžete poprosit na mě, jestli jste přišel přečíst. Chvála Pánu. 12, 13? 13 a 14. 13. Halleluja. Konají dobře svou službu, získají si důstojné postavení. Daj, sorry. Dělali jeho dílo, proto nás stvořil, proto nás prostě osvětil tou vírou, aby jsme nekázali to, co sami nemáme. Nemůžeš někomu kázat Bohu, že ty sám nebudeš mu víru. Ale to díky Pánu my jsme dostali ještě dřív, než my jsme se narodili, ještě dřív, než Bůh nás stvořil, tak nám dal víru. Halleluja. Já bych poprosil chváliče. Péťo, můžeš? Chtěl bych se ti, jestli můžu poprosit, jestli bychom se mohli vrátit ještě na chvilku do Bible. A tam, kde jsme byli poprvé, v tom Jeremiášovi první kapitole. Jeremiáš první kapitola. Je to 6. až 9. verš. 6 až 9. Halleluja. Chvála Pánu. Můžu poprosit někoho? Já nechci nikoho jmenovat. Můžu poprosit někoho, kdo by přišel to přečíst. Halleluja. Ja som však povedal, ach Pane Hospodine, veď neviem hovoriť, lebo som primladý. Na to mi riekol Hospodin, nehovor, som mladý, primladý. Ale choď ku komukoľvek ťa pošlem a hlásaj všetko, čo ti rozkážem. Neboj sa ich, lebo ja som s tebou, aby som ťa vyslobodil z nevierok Hospodinu. Vtedy Hospodin vystrel ruku a dotkol sa mi úst. Potom mi Hospodin riekol, aj hľa, dal som ti do úst svoje slova.
Amen. Haleluja. Haleluja. Chvála našemu bratu Tariančíkovi. Chválu Pánu. Dejme Pánu chválu. Haleluja. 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 Děkujeme ti, Pane, že jsme tam na tomto místě, Pane. Haleluja. Sláva ti. Pane, haleluja, jak jsi dobrý. Haleluja. Tady Pán nás pozbuzuje něčím, že když budeme kázat a budeme říkat, jako když Pán mluvil k Jeremiášovi, bylo mu 10 roků nebo kolik, byl malý a Pán říká, já jsem tě povolal, já jsem tě povolal, já jsem tě ustanovil jako evangelizator. Budeš evangelizovat. Ty jsi evangelista, protože musíš kázat moje živé slovo. To je naše práce tady na zemi, aby jsme chodili a kázali těm, co neznají Boží lásku. Takže Pán si nás ustanovil jako kazatele venku. Není důležitý, aby tady byli pastoři, není důležitý, aby tady byli kazatele, aby byli plní sály a seděli tady. Bůh chce víc. Bůh chce, aby jsme chodili ven a tam kázali. Tam máme být kazateli, tam máme být pastoři. Poznat ti lidi, aby jezdili po té lásce. Haleluja, haleluja, haleluja. Chvála Pánu, haleluja. To je naše práce. My můžeme tady sedět, načerpat, jako na benzinové pumpě, načerpáme tady, ale potom naše povinnosti ven a tam jezdit o 106. Tam jezdit o 106. Haleluja. Já věřím, že tam jsou takové silnice, které neslyšeli o Pánu ani slovo. Haleluja. Haleluja. A někdo říká, Bože, jak já mám jít kázat? Já jsem byl spasený. Měsíc, 14 dní. Pán říká, neboj se, já jsem s tebou. Neboj se jít. Jestli budeš blázen, neboj se jít. Já tě ochráním. Já tě vysvobodím od strachu. Já tě vysvobodím od nejistoty. Haleluja. Nebudeš mluvit ty, ale budu mluvit já. Haleluja. Haleluja. Sláva Pánu. Oh, haleluja. Sláva Pánu. Jak je to hezký, když my něco chceme udělat pro Pána a Pán říká, nemusíš si dělat starosti, nemusíš dělat nic, já to udělám za tebe. Haleluja. Haleluja. Něco nádherného. Když můžeme, jak když jsme byli ve světě, já řeknu vám pravdu, když jsem byl ve světě, tak jsem byl rád, když někdo něco udělal za mě. Měl jsem práci a řekl jsem mu, víš, kolik nemá, když to udělal za mě. Ale já ti chci pozbudit, že Bůh po tebe nechce nic. On dělá všechno za tebe. On chce jenom, aby si měl víru, aby si otevřel ústa a on bude mluvit. Haleluja. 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 Pán říká, neboj se. Když budeš ty dělat ze sebe, nedokážeš nic. Nebude to živý. Nebude to pravý, co Pán chce. Protože ty budeš tady vepředu a Pána budeš tak utíkat, že ty budeš vepředu a Pána nechá vzadu. Zkus to udělat tak otočeně, že Pána pošleš dopředu a ty budeš za ním a uvidíš, jak to bude. Amen. Lidi budou chodit k Pánu. Haleluja. Jestli ti je o to, aby lidi byli zachráněni, jako každému křesťanovi by mělo jít o to, aby lidi byli zachráněni, tak nech pracovat Boha. Nech pracovat Boha. My můžeme dělat, ale nech pracovat Boha. Haleluja. Pán ti chce dát odpočinutí. On chce, aby mluvil on skrze tebe. Na to si tě povolal, aby si ty chodil a on mluvil. Haleluja. Sláva ti, Pán. Sláva ti, Pán. Haleluja. Haleluja. Když si nebudeš jistý, že půjdeš ven a budeš kázat, přečti si poslední verš. A tady Pán říká, hle,
Vložil jsem ti svá slova. Hles, vložil jsem ti svá slova. Haleluja. Zkuste si to říct, hle, vložil jsem ti svá slova. To není jsem já, to je Pán. Protože ne má slova, ale jeho slova. Pán mi vložil svá slova do mých. Haleluja. Haleluja. Já bych to chtěl tímhle ukončit. Poděkovat Pánovi za slovo, který mi dal pro vás. Haleluja. Pane, já ti děkuju. Já ti děkuju ve jménu Ježíš Kristus. Já ti děkuju za tvoje povzbuzení, Pane. Já ti děkuju, Pane, za tvoje povolání. Já ti děkuju, Pane, že ty jsi nás dal, Pane. Já ti děkuju, že jsi nás posvětil, Pane. Já ti děkuju, Pane, že ty jsi přišel, Pane, aby naše životy byly zachráněny, Pane. A tak, Pane, dej, aby my jsme chodili víc ven, Pane. Aby jsme zachraňovali, Pane. Aby ty jsi zachraňoval venku skrze nás, Pane. Haleluja. Děkuji ti, Pane, za každého bratra, za každou sestru, který se to dotknou, Pane. Haleluja. Děkuji ti, Pane, za to, že si nás používáš, Pane. Haleluja. Děkujeme ti, Pane. Chci ti dát veškerou čest a slávu, Pane. Protože ty jsi hoden, Pane. Ty jsi hoden, Pane. Haleluja. Všechno, co děláme, Pane, děláme pro chválu tvoji, Pane. Ty jsi hoden, Pane. Chceme tě chválit, Pane. Chceme tě vyvyšovat, Pane. Protože bez tebe nejsme nic, Pane. Ty jsi Pán pánů a král králů, Pane. Ty jsi alfa omega, Pane. Ty jsi počátek konec, Pane. Haleluja. Ty jsi náš Pán a Spasitel. Haleluja. Haleluja. Sláva ti. Děkujeme ti, Pane. Ve jménu Ježíš Kristus. Amen. Buďte požehnaní. Haleluja. Haleluja. Slava Tuki Ježíš. Pane Kerav, हमारे दिवस के मुझे हमारा प्राण मुझे याददाश्त हालेलुया čiste kada poslednú lávku sme naravky do kníďa že chudia mi rojilo a čisto do penovaní ge humíčas ani bakeras Amen čakunava mujavke sa namaro prav pendia a hodol kerla Halleluja Gloria tuke Halleluja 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 Vamos separar de Deus, te paliqueira de Deus que Changes para igual. Me bonana de Mariancus, que la van a querer. Charaimo, okay. Hallelujah, dai na marfa. Hallelujah. Jedna raz, jedna, úplně, raz. Keď ma také pamäť potichu a dala so pendio prav, džanele ke mač, 3 kurke džapal Jeremiáš. Opláni na džanel, a lodili na gimnáču. Máme jedného otca, máme jedného ducha. A Bóh je ten, ktorý priamo rozpráva do tvojho ducha. Amen. Aby si ty nespal, alebo ty žena. Boh nehľadá muža a ženu, aby bol dokonalý. Počúvka. Boh hľadá muža a ženu, činní, ktorí pôjdu, ktorí budú robiť to, čo očakáva od neho. Ty si spasený. No nechceš, aby tvoja rodina bola spasená. Ja chcem, aby moja rodina bola spasená. Preto dneska tu som. A prečo si tu aj ty dneska? A verím, že Pán, ktorý je veľký, ktorý je všemohúci, ktorý je dokonalý Boh, ktorý nám zasľúbil to, ktorý nám vložil do našho ducha slovo Božie. Ťa dneska požehná. Amen. Hallelujah.